Tak pánové, tady vám pasovka vede hejtmana z kopí. Stačí, abyste ho jenom zatkli. Cože? Jo, to je on, jo. No, ano, ano, přišli, že je to on. No, řekl vám to sám. Ah, no tak to teda beru radši toho předchozího. No tak povídejte. Kasi v 10 hodin 30 minut se tento muž dostaví na moje oddělení. Pozdu ho dál, zeptám se, co chce. A na to ten muž učinil zajímavé prohlášení. Já jsem si ho napsal doslova. Že je Vilém Fojtyš trestaný a že bezpodmínečně potřebuje doklady. Když mu je slíbím, vyzvedne si je později. To řekl doslova, později. Tak mě přivede hejtmana z kopníku. Pánové, na to jsem si řekl, slíbit mu mohu. Hlavně ať kápne božskou, no, tak to jste neměl dělat, měl jste hned zatknout, jestli něco ví. Jeho povinnosti oznámit, které jsme zaplnit. Spadá to vůbec do vaší kompetence? Co to má společného s doklady, no? Pánové, vy jste už mohli dávno zatknout. 14 dní běhá po Berlíně. Pasovka! Tak já jsem mu ty doklady slíbil. Říkal jsem si, později stejně nemusí platit. A na to mi řekl, ty papíry si vyzvednu později, teď mě zatkněte, jako já, ten hejtman jsem já, jako on. Chce mít pár dní střechu nad hlavou, vidíte? To jsem si myslel tak. A kde je ta parádní uniforma, povídám. A pánové, ta parádní uniforma, tak ta je na Slezském nádraží v úschovně Zavazadel a podal mně lístek s číslem. Je v takovém velkém balíku. Já už tam poslal svého člověka, Otmar. Tak co si o tom, pánové, z kriminálky myslí? Poslyšte, nemohl byste dokázat, že jste hejtman z kopníku? No. Ne, to já nemůžu. To musíte umět vy, já nejsem kriminalista. Ne. Mahá vás za nos, uvidíte, co najdete na tom Slezském nádraží. Poho, poho. Hledaj telefon. Tady je, sakra! Kancelář 1V4, 20... 28, 30. Cože? Cože? Okamžitě to sem přivezte! Autem! Našli tu uniformu. Děkuji, pane kolego, byl byste tak laskav a podal zprávu šéfovi. Já ho šetrně ten výstek připravit. Moc mě těšilo, moc. Tam si nemyslíte, že je to vaše zásluha, to byla pouhá náhoda. Samozřejmě, pánové, já vám gratuluji k té neobvyklé náhodě. Stik! Dva kroky zpět. Tak pojďte blíž, milý přítel. Posaďte se. Klidu nám to všechno řekněte. Kouříte? Strážnice přinesla hajf portského, nechte to napsat na mě. Rozkaz. Vilém Fojk. Především musím konstatovat, pane Fojkte, že vám slouží ke cti, že jste se sám udal. Jistě vás k tomu dohnalo svědomí a... lítost tam. Zrovna ne. No ne? Já jen kvůli dokladu, víte, kvůli dokladu. V kopníku je neměli a já ty papíry nutně potřebuji. A já je dostat musím. To teda musím. A poslyšte, vy si myslíte, že vám ty doklady tají, tady jaksi tají a nechají vás běžet? Co? Kde pak, to je mi jasný. A? Tady mi je nedají. Ale... běžet vás nenechají, ne? Ne. Ale až mě pustí, tak mi ty papíry budou muset dát, protože mi je slíbili. Aha. A pánové, pozor, pozor, tohle je veřejná záležitost. Jo, jo. No podívejme, vy jste ale filuta. Stenografujte to. Co? Vy jste to zapsal. S těmi doklady, to mi musíte vysvětlit. Na tom to není co k vysvětlování. Já ty papíry nutně potřebuji. Já už se takhle bez papíru nenechám šikanovat. No jo, a kolik je vám let? Bude mi 57. A že dostanete trest, to vám nevadí? Pánové, já už jsem zvyklý. Jednou si to odsedím, víte? Ale někde se takhle skovávat bez papíru. Já už bych to prosím díl nevydržel. No, tak, opravdu jste, nevydržel. Měl jste peníze, ne? Přes 4000 marek, to je pěkná sumička, co? Tady jsou. Ne všechny.
83 marek jsem utratil, ale tak pánové, pochopte, musel jsem z něčeho žít, ale vyučtování prosím uvnitř. Ale poslyšte, s tím jste mohl jít hodně daleko, co? No, tak za hranice bych se dostal, ale zpátky už bych nemohl.